Zdarec, vítám vás u nového videa, dneska jsme opět v Top 11, kde vám ukážu novou posilu, protože jsem koupil novýho brankáře do naší branky, no a neočekávám od něj nic jiného, že budeme vyhrávat s čistým kontem, protože ten brankář to je absolutní monstrum, takže vám ho ukážu. Každopádně hnedka ho dneska testujeme v prvním zápase, v prvním ligovém zápase, který začíná za 3 minuty, jsme na něj výborně připravený, pak vám po tom zápase ukážu ještě můj průběh v poháru, v lize mistrů, v lize, jak na tom jsme a tak podobně. Každopádně teď se pojďme podívat na toho brankáře, za kterého jsem utratil celkem dost, protože tenhle brankář se jmenuje Lubin. Hnedka ho dáme do brány, ať to tam nepropásneme, protože už bychom ho tam třeba pak nemohli dát. Je to Lubin, francouzský brankář, Romain Lubin, je mu 21 let, takže je hodně mladý. Hele, stál mě nějaký asi 1,4 nebo 1,5 milionů, což je v pohodě, jo, to není tolik. Ale stál mě asi 15 nebo 16 tokenů, což už hodně je na mě, když to tady šetříme po jednom. Takže od teď už zase nějakou novou posilu kupovat nebudu, protože dá se říct, že už nic nepotřebujeme. Každopádně 95 kilo, 200 cm, obou nohej, no chybí mu kousek té hvězdičky, aby měl 6 hvězd, no a já bych vás poprosil do komentářů mě napsat, jak nejrychlejc můžu vytrénovat toho brankáře, aby mu tam přibyla jen ten kousíček té hvězdičky a skočil na 6. hvězdu. Já mu včera dal asi 20 kol tréninku, v tom jednom kole je 6 tréninku. A přibyly mu tak dvě vlastnosti, jo. Asi tak 20 kol jsem mu jich dal, kde mu to po každém kole vzalo 16 kondice. Tu jsem mu pak dával samozřejmě, no a stejně mu to nic nepřidalo. Takže jako, jak dlouho to mám dělat, nebo co nejlíp funguje, aby jsme vytrénovali brankáře, můžete napsat. Jinak základní sestava vypadá takhle, trošku je to pozměněný, jak vidíte, tak je tam hraju Petroviče. Posunul jsem ho až na AMR, takže hraju ho jakoby druhýho hroťáka. No teď jsme tam vždycky hráli toho Quantanilla, nebo tohohle Francouze, co tam teď máme. Ale jelikož ten Francouz, co tam máme, teďka atakuje na nejlepšího střelce celé ligy, tak ho tam chci nechávat, chci ho tam spát, aby dával co nejvíc gólů a třeba tam obsadíme i nejlepšího střelce. Tohle je teda dnešní základní sestava, dá se říct, že jdu do toho v plný síle, i když za 3 hodiny potom máme další zápas, tak to prostě riskneme. No a na ten další zápas, který pak je důležitější, protože je v lize mistrů, tak samozřejmě, když tak dám nějakou kondici pro ty hráče, ale chci otestovat toho brankáře, proto ho tam dávám a chci taky, aby jsme dali co nejvíc gólů, aby náš ten hráč, ten útočník atakoval toho nejlepšího střelce ligy. Jinak k tomuhle rozestavení jsem se dostal, takže jsem měl oba útočníky vykartovaný a měl jsem dva útočníky, který mají 3 hvězdy sotva, ani ne, tak jsem tam radši dal toho Petroviče a dal jsem ho tam z toho Maška. Každopádně celkem to vyšlo, bylo to dobrý, no a od té doby to držím a hraju takhle to AMR-ko. Ještě, že ten Petrovič to AMR měl, protože je fakt dobrý. Tak, jdeme na to. Máme před sebou zápas, ligový zápas, který bychom měli s přehledem vyhrát. Já doufám, že nebudou nějaký potíže a doufám, že to skončí tak 5-0, aby měl Lubin čistý konto. Tak jdeme na to. Utkání nám začalo, tak uvidíme, v jaký první minutě se nám podaří vstřelit gol. Já doufám, že to tady neberu jako samozřejmost, že vyhrajeme. No a pak, aby jsme nakonec neprohráli, jo. Takže budeme radši v klidu a počkáme, co se tam jako vznikne na tom hřišti. Tenhle ten pravý záložník je celkem dobrý, musím říct, na to, že má asi jen 3,5 hvězdy. Tak hraje fakt dobře. No, tak pojďte, hoši, pojďte. Už to tam musí padnout, ne? Už máme 15. minutu. Tak jako přidal bych trošku Avramov, Petrovič, nic. No, že by. 1v1, zakončíme. Let's go! To je přesně ten Francouz, který útočí na nejlepšího střelce ligy. No a vedeme 1-0 a on se zase trefil, výborně. Ze začátku, když jsme začali novou sezonu, tak se moc netrefoval, ale v posledním zápase dal 4 góly a chytá zase fazonku, takže dostal důvěru a splatil jí. Lubin vykopává, no tak ten výkop. Koukejte se, z toho bude mít ještě asistenci, ne Lubin. Avramov gol, takže Lubin bohužel nepřipsal si přímou asistenci, ale ten Lubinův výkop. Krásný, ale byla to nějaká druhá nebo třetí asistence od našeho brankáře. Škoda, ale Avramov krásně z dálky, on tyhle ty rány umí. Cože, stopka předvádí zkus a trefuje míči proti hráče. Villagra, centr do vápna. Tam to zavírá pravý obránce, centr, nic,
Ještě tu budeme mít jednu šanci, ale bohužel ten gól nedal Francouz. Každopádně mám přichystaný střídání, který by mělo proběhnout za malou chvilku. Ještě tu máme další šanci a zase to přestřelil. Mašek místo Petroviče, to je útočník. Pak tam máme levou zálohu, střídáme, Vojáčka za Villagru. No a poslední je Sandera za Avramova, který dával gól, ale potřebujeme ho pošetřit. Takže Sandera na plac a Sauer, ten umí standardky. Sauer, já se rozhodoval, jestli vystřídat Avramova nebo Sauera. No a ještě jsme tam nechali Sauera, protože Sauer dává snad každý přímák, co má z takovýhle podobný pozice. Takže 3-0. Vojáček na levý záloze, už tam míchá pravýho obránce. Vojáček, stále o Vojáček. Tak krásně to prošel, ale nezakončil. No a končí nám zápas 90. minuta. Vyhráváme teda 3-0. Nejlepší hodnocení měl ten francouzský útočník, plus 4% výběr místa, takže nádhera. Lubin čistý konto, ale bohužel nešlo na něj asi moc střel, každopádně dostali jsme tady za to nějaký money, za to děkujeme, no a my můžeme jít pryč, protože se podíváme, my bychom se mohli podívat, když tady dáme ještě shrnutí zápasu, tak tady budou ty statistiky, celkem střel jen jedna na bránu, jako Lubin musel hlasit jen jednu střelu, což je málo. No a já se budu muset připravit na tenhle zápas v Lize mistrů. On vypadá jako, že bude lehký podle těch procent a čísel, co tam jsou. Každopádně s tímhletím soupeřem jsem první utkáním v Lize mistrů prohrál. No a když se podíváme na aktuální tabulku Ligy mistrů, tak vidíte, že jsem na druhém místě, ale hraju právě s tím borcem, co je na třetím místě. No a tam půjde o všechno. Když vyhrajeme, tak si myslím, že už tu Ligu mistrů, ten postup do dalších kol, vyřazovacích kol udržíme. Pokud prohrajeme, tak asi spíš ne, a když remízujeme, tak na tom budeme pořád stejně a bude záležet na posledním zápase, který hraju proti tomu prvnímu Levimu. Jak vidíte, já jsem s tím Giresim Sporem hrál první zápas úplně a prohrál jsem ho 1-2, nepoved se, no a jako teďka musíme vyhrát a to jsme předtím hráli doma a změněnou sestavu moc nemáme, máme jen novýho brankáře navíc, dá se říct. Takže to je Liga mistrů, v Lize mistrů jsme aktuálně na druhém místě a budeme bojovat ještě, chybějí nám dva zápasy, budeme bojovat o postup. V poháru jsme bohužel vypadli, tam nás ten borec porazil, jsme tam schytli jednoho z těch nejlepších, myslím, že to byl tenhle Madness, 33, no a dokonce dalšího porazil 5-0, 5-2. Já jsem myslím prohrál celkově, to bych kecal už, to nevím, jo, my se můžeme podívat. Takže se podíváme. Jo, 2-0 a 4-3 jsem prohrál oba zápasy, takže jako jsme byli ještě vyrovnaný. První vyhrál 10-0 a 4-1. Každopádně on si půjde možná až do finále, protože ten jeho tým hrál fakt úplně jinou ligu. No a my se taky na tu ligu podíváme. V lize jsem aktuálně na prvním místě. Mám teda teďka o zápas víc, takže kdybychom odečetli 3 body, tak mám jakoby 3 body náskok. Máme 22 bodů. Tam se nám celkem daří, máme skóre 30 vstřelených gólů a 3 obdržený góly. Takže paráda. To je celkem pěkný, no a když se podíváme tady, tak střelec, nejvíc branek má zatím ten náš Francouz 9, Sauer 6 je na 5. místě, nejlépe hodnocení ten Francouz s Petrovičem a asistence, ten Francouz má ale pouze 3. Chtěl bych udržet toho nejlepšího střelce, ale samozřejmě budeme muset dávat víc a víc gólů. Dneska nás čeká teda ještě jeden zápas. Ten mě čeká, dá se říct, jo, až večer, tak jsem myslel, že nějaký 3 hodiny a ono až za 9 hodin. To je v pohodě, no a pak zase denně 2 zápasy, sakra, ne, už jsem myslel, že pak mám 3 zápasy, to je v pohodě, tak to už pak nějak dáme. My se můžeme podívat ještě tadyhle, co máme v sponzorovi, protože tam určitě bude něco k vyzvednutí a je to tak, nejlepší náborář, to je to za to, že jsem koupil brankáře, no a my tak dostaneme další vlastnost a to je plus 10 fyzický vlastnosti nebo něco takového tam bylo, jo, 10 fyzička jenom. Takže si to vyzvedneme, no a fyzičku, komu dáme fyzičku? Možná bych to dal tomu Avramovovi, protože on tu fyzičku docela rychle ztrácí, tak já dám plus 10 tomu střednímu záložníkovi Avramovovi a snad to bude v pohodě, takže mu to tam hodíme, ať něco taky dostane, to můžeme zavřít, tam nám chybějí zase pár bodů, no a my se teďka podíváme. Na tréninky asi zbytečný, jak jsem říkal na začátku, můžete mě napsat, jaký tréninky mám provádět, protože koukejte, jo, tohle jsem včera valil na toho brankáře
A měl snad raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no něco přes kolem 15 tréninků. A v každém bylo 6 a třeba tadyhle to bylo za 16, 12, 13 kondice a přidalo mu to snad dvě vlastnosti. Tak mě schválně můžete napsat takový nejlepší trénink pro brankáře, abych ho co nejvíc vylevlil. Co tu ještě máme dále, tak se podíváme do asistenta, protože asistent nám tu něco píše. Frustrovaný, jasný, Petrovič přihrál na 3 góly za zápas, pěkně. No a výstavba tabule byla dokončena, takže my se můžeme podívat do našeho zázemí, protože tam jsem to, dá se říct, vylepšil úplně všechno, co se dalo. No a máme nový trávník vyhřívaný, máme novou výsledkovou tabuli, takže my už teďka můžeme zase začít stavět úplně všechno, co chceme. No, když bychom chtěli postavit stadion, tak ten stojí kolik? 820 tisíc, no, to zatím asi úplně dělat nebudu. Pojďme se podívat na to parkování, možná bychom mohli za 28 tisíc dát parkování, aby jsme to měli na 1000 aut, protože už tam máme nějaký 2,5 tisíce lidí a ještě se mě to nepodařilo naplnit. Nevím, jestli to je cenou nebo tímhletím, tak tady postavíme parkoviště do příště za 2 dny. A já příště ještě postavím nějaký jiný věci a samozřejmě, pokud to stihnu, tak uvidíte i jiný věci. Ostatní věci, ty jsme tam samozřejmě to, ty jsme tam už viděli minule, takže ty ukazovat nebudu znova. No a jestli chceme, tak můžeme dát ještě nakonec nějaký tréninky. Tak hodíme tady trénink několika hráčům, dám to těm hráčům, co mají 99 kondicí, to jsou ty, který střídají většinou, a ještě se musím rozhodnout, co budeme dělat s tím brankářem. Tak uvidíme, co nám to teďka z tréninku přidá, jsou tam celkem náročný tréninky, takže někomu něco určitě jo. Speciální vlastnost, plus pozice, děkujeme, a nic. Tak tohle jsou moje tréninky, dámy a pánové. A druhý trénink, který potřebujeme ještě před zápasem, hej. Zase speciální vlastnost, 3 speciální vlastnosti, 4 speciální vlastnosti a jinak vůbec nic. Takže to byly nádherný tréninky tohle. Každopádně už sponera, už to máme skoro plný, ale sponera vůbec nepoužíváme. No a ještě jsem chtěl říct, co vymyslíme s těma brankářema, protože jako 3 brankáře úplně nepotřebujeme. Takže bychom buď mohli Trafalského nebo Poláka prodat. Polák je český brankář, který mu je 20 let. Má 193 cm a koukneme, za kolik bychom ho prodali. 490 tisíc bychom ho prodali. Samozřejmě je horší než ten Trafalský, ale za Trafalský je Polák a není to Čech a toho bychom prodali za 690 tisíc. Schválně můžete napsat do komentářů, kterýho brankáře byste nechali a kterýho byste prodali. Obou je 20 let, Trafalský je o trošku lepší, ale zas jako Polák je Čech, no, nevím, úplně jako, nevím pro koho se rozhodnout, protože teďka máme jako hlavní jedničku tadyhle, Romana Lubina, který tam musí vydržet, no a pokusím se ho co nejvíc vytrénovat, aby jsme tuhle zeď v naší bráně měli ještě silnější. Já si myslím, že jsem v dnešním videu ukázal úplně všechno, pokud máte nějaké otázky, můžete napsat do komentářů. Mějte se krásně, uvidíme se zase u dalšího videa z Top 11, až tam bude něco novýho, tak samozřejmě něco natočím. Mějte se krásně a teda zdarec. A pokud se vám video líbilo, tak můžete hodit lajčík.